Mini I Know jsou společenské kvízové hry rozšiřující základní hru I Know. Vybrat si můžete ze 4 témat: Evropa, svět, inovace a lifestyle. Každá z her obsahuje hrací desku, figurky I Know a iBet, 100 karet se 400 otázkami a žetony. Za svou odpověď můžete získat až 3 body. Body můžete získat i sázkou na své spoluhráče. Každý hráč používá odpovídací a sázecí figurku. Cílem hry je sbírat žetony za správné odpovědi a správné tipy na odpovědi spoluhráčů. Nejprve si vsaďte na svou odpověď. Čím méně nápověd budete potřebovat, tím více žetonů za správnou odpověď získáte. Odhadněte, jak si povedou vaši spoluhráči. Žetony získáte i za to, že uhodnete, zda spoluhráč odpoví správně nebo špatně. Vítězem se stává hráč, který jako první nazbírá žetony v hodnotě 10 bodů. Mini I Know lze hrát samostatně nebo je přidat k základní verzi hry jako rozšíření.